Vy jste po krajských volbách, nevím, jestli to bylo přímo v reakci, a den, kdy mimochodem Michal Horáček, když jsme se bavili o známou vězeňskou kandidaturu, navrhnul společný předvolební blok pravicový. To bylo, neznamená to, že ta Topka už si jako sama do těch příštích voleb sněmovních v říjnu 2017 jako sama moc nevěří, že by to nemuselo být ani přes těch pět? To absolutně ne. Já jsem nenavrhl, já jsem v politickém jednání. Já jsem byl účastníkem na konferenci, která byla o budoucnosti české pravice. Ale Miroslav Kalousek všechno, co říká, myslí vážně, tak to jsem to vzal úplně vážně jako návrh. Myslel jsem smrtelně vážně i tohle. A jestliže máte mluvit o budoucnosti české pravice rok před volbami v roce 2017, tak byste měli říct asi nějaké funkční modely, jak dosáhnout toho, že pravicové konzervativní ideje zvítězí ve volbách. No a logicky, jako jedna z variant, já to neuvedu jako jedinou variantu, a logicky jako jedna z variant je společný pravicový blok. Protože záleží na tom, jaké máme politické cíle. Pokud máme politický cíl nějak se dostat do té sněmovny a pak být s někým v té vládě, tak takhle uvažovat nemusíme. Chceme-li vést úvahu směrem k cíli, jak to udělat, aby pravicové konzervativní ideje zvítězily a byly určující na té politické scéně, pak samozřejmě blok politických stran hnutí od středu doprava je logickou alternativou, který by byl pravděpodobně i úspěšný a skutečně by se mu to mohlo podařit bez ohledu na to, že by to znamenalo velké oběti personální i programové. Tak, o tom, a teď nejsme na přednášce politologie, to, aby tak mohlo fungovat, nemuselo fungovat. Posunuli jste se o té době někam? Mluvil jste o tom s Petrem Fialou, já nevím, s tím ještě možná dalším. Mluvil jsem o tom například s Petrem Fialou. A jak je teda pravděpodobné, že se to stane příští rok? Já nevím. Já skutečně nevím. Tolik času už zase není přece. Ten čas je limitován, ale současně není možné to neprojednávat. To znamená, to, co si to teď zaslouží, je, abychom se o tom bavili uvnitř našich subjektů. Protože se budete divit, ale já jsem to opravdu řekl jako řečník na konferenci. Aniž bych to měl projednáno, pravda, na tom nejužším předsednictvu jsem dva dny před tou konferencí řekl, já to řeknu. Jasně. Ale rozhodně nedošlo k něčemu, čemu se říká vnitrostranická diskuze. Takže si myslím, že teď je potřeba, aby proběhla především vnitrostranická diskuze. Zda si to ty subjekty umí nebo neumí představit. A hlavně, jaký mají ten cíl. No, protože jako, podívejte se. Přece se o té doby se o tom nějak bavíte, tak jako řekněte. Dobře, tak o té době utekly tři neděle. To je dost. No, to je sice dost, ale uvědomte si, že ty strany jsou poměrně velké organismy, od Taše až po starý Hrozenkov. To znamená, musí se o tom nejprve důkladně mluvit doma. A zda si to umí nebo neumí představit. A je to také především, ne také, ale je to skutečně především o tom, jaké máme cíle. Jestli tady má někdo cíl, že se chce dostat do vlády, že se chce dostat do poslanecké sněmovny. No to chcete taky. No to se chce dostat každý. Všichni, no přesně. Ale jestli má někdo cíl, že se, a vy mě nenecháte domluvit, že se chce dostat do poslanecké sněmovny ze 7, 8, 9, 10% a potom se podílet na vládě s někým, kdo to vyhraje, tak tenhle návrh, tahle idea toho společného bloku pro něj není přitažlivý. Protože on bude mít volné ruce a přidá se pak ke komukoliv. Ale jestli někdo má ten cíl, že chce, aby pravicové konzervativní hodnoty zvítězily a byly určující na politické scéně, no tak tenhle instrument, o kterém já mluvil, pro něj přitažlivý být musí, protože ten blok je pravděpodobně jediný nástroj, jak toho dosáhnout. Ale prosím pěkně, já respektuji, že někdo má jiný cíl a proto to pro něj není přitažlivé. Ale je potřeba to zjistit. Jenom bych rád, kdyby přitom nebyly dávány zástupné důvody. Jo, já jsem právě to zjišťuju, já se snažím taky zjistit, jaký to má, jakou to má šanci a jestli prostě příští rok půjdete dohromady v tom bloku. Teď v půlce, nebo na konci listopadu 2016 to vypadá jak podle vás? Nevím.
Ale byla by hrozná škoda to alespoň neskusit. A to, co mě na tom vadí, jsou ty zástupné důvody. Jste slyšel od koho? Jestliže pan předseda Bělobrádek řekne, že to je vyloučeno, protože prostě lidovci nikdy nemohou být na společné kandidáce se svým bývalým předsedou, což jsem já. A se svými bývalými členy, že jo, tak to jste se nemuseli rozporovat. Dobře, tak já to beru vážně. Myslím si, že je to zástupný důvod, protože oni pravděpodobně mají trochu jiný cíl, ale nechci je z toho podezírat. A proto říkám, tento důvod neexistuje. Pokud je tady skutečně ochota ke společné kandidáce a ke společnému vítězství v volbách a je-li cenou, že Kalousek nebude na té společné kandidáce, no tak Kalousek nebude na té společné kandidáce. To je strašně jednoduchý. Já jsem to četl, že jste to řekl. Zkusme si najít nějaký jiný důvod. No, ale vracím se k té zásadní vidličce. Chceme, aby tady pravicové ideje vyhrály, anebo chceme být ve vládě s kýmkoliv. No, co jste na to slyšel od Pavla Bělobrádka, když jste řekl, že na té kandidáce být nemusíte? To jste řekl vlastně v zápětí, že jo? To jsem řekl v zápětí a ještě jsme spolu nevedli žádná jednání. Já nemám žádný fárplán. Já předpokládám, že to všichni slyšeli a že si všichni ujasní, jestli chtějí v těch volbách zvítězit anebo jestli se chtějí účastnit konkurzu na to, koho si Andrej Babiš vybere. No, když jsme u toho konkurzu, to je důležitá věc, kterou říkáte, já tomu rozumím, ale proč bych si měl myslet, že to nebudete zrovna tak vy, myslím tím stranu, ne osobně, když vidíme, jak na Jižní Moravě s Andrejem Babišem naprosto v klidu vládnout můžete a asi bychom našli spoustu příkladů ve městech. Já myslím, že v krajských koalicích i ve městech tomu nelze 100% bránit. Já neříkám, že by to byla mnou osobně preferovaná varianta, ale prostě lidé, kteří v krajích a ve městech kandidovali za ANO, nejsou jiní lidé, než jsme my. Ani pro politickou divizi Agrofertu není možné, aby dosáhla do správy jednotlivých krajů i měst. Tady jde o to, jestli se na úrovni státu vytvářejí jednoznačné podmínky pro propojení státostrany a to lze jenom na té vládní úrovni. V těch krajích mě to tak netrápí. Kde to mohu absolutně vyloučit? Je samozřejmě na vládní úrovni. Protože já těsně předtím, než jsme šli dělat tento rozhovor, a vy jste si toho všimli, jak jsem zjistil, jak ČSSD píše na svém Twitteru, je evidentní, že Andrej Babiš vstoupil do politiky jen pro své soukromé zájmy. Tak než jsem za vámi šel, tak jsem napsal, no to asi ano, ale kdo mu to pro Boha umožňuje? Máme to chápat jako sebeobviňování, protože sociální demokracie mu to samozřejmě umožňuje a umožňuje tento model už jiné správy státu, který je ve prospěch jedné velké soukromé korporace, tak pokud mu to umožňuje, tak my říkáme ne, my mu to umožňovat nechceme a nechceme to ani legitimizovat. Už dlouho se mluví o myšlence, že i když Andrej Babiš ty volby vyhraje, záleží samozřejmě, jak ty volby dopadnou, z kolika procenty on vyhraje, že se může opakovat ten scénář, který znáte z řady krajů, nebo z několika krajů, kde se prostě, nebo ze Slovenska, nebo tady proti Paroubkovi, toho jste se vyúčastnil v roce 2010, že se prostě udělá bypass, obejde se a ten vítěz se nechá, že není schopen složit většinu. Myslíte si, že tenhle scénář je jako životaschopný pro ty příští volby? Vy jste evidentně ten můj projev nečet na té konferenci. Protože kdybyste... Tuhle část jsem asi nečet, a jinak jsem vás sledoval vždycky velmi pozorně. To je škoda, že jste na náš rozhovor přišel nepřipravený. Já jsem si říkal, že tak zásadní projev jako na konferenci o budoucnosti české pravice je projev, který stojí za On není dlouhý. Já si to doplním, ale možná to můžete stejně zopakovat. Tak až si ho zkusíte přečíst, tak zjistíte, že tohle je tam zmíněno jako varianta. No jasně, tak varianta, která má... Na to nemusím číst až pět, o tom jste vymluvil i několikrát sám, myslím. Varianta, která... Já myslím, že byste si mohl přečíst můj projev, on je dobrý. Nepochybně si ho já přečtu, to jsem si... to dobře, jste se pochválil. Já si taky občas přečtu i vaše texty. A taky si občas někdy sem tam řeknu, že jsou dobré.
Pojďme zvážně se bavit. Tato varianta samozřejmě je na stole už půl roku. Takže ta varianta samozřejmě na stole je, má své precedenty, ale má svá velká rizika a většinou v minulosti vždycky vedla k posílení té druhé strany. To za prvé. Za druhé, když mluvím o bloku stran od středu doprava, tak nemluvím jenom o tom, že je potřeba porazit populistické nesystémové hnutí Andreje Babiše. Ale mluvím o tom, že je potřeba porazit socialisty, že je potřeba porazit komunisty, že je potřeba prostě zvítězit. Jako konzervativní politik stojím o to, aby tady ve volbách zvítězily konzervativní ideje. Nad kýmkoliv. Nad jakýmkoliv jiným konkurentem. A v tuhle chvíli proto nevidím jinou možnost, než společný blok těch politických sil parlamentních od středu doprava. Nevím, jestli se to povede. Říkám to jako svůj návrh, jako svůj vklad. Budu respektovat, když si to ti druzí přát nebudou. Ale vzhledem k tomu, že jinou možnost nevidím, no tak je mojí povinností to říct. Vy jste na to názor v souvislosti s tím Pavlem Bělobrádkem, co říkal. Rozumím, tak oba jste zastávali stejnou funkci, mimochodem, že jako předsedy strany lidové, jak je to... Víte, já pořád ještě dneska díl než on. Vy jste byl 3 roky a on je 6 let. Už 6? Kdybyste se lépe připravil na rozhovor, tak byste teď nebyl chycen. Já se lépe připravím. Vy jste ve veřejném prostoru 26 let, ve sněmovně jste skoro 20, 18 od roku 98. Byť jste relativně mladý, byl vám 56, tak prostě patříte k veteránům české politiky už dneska. Řekl jste si někdy, jako jestli to má ještě vůbec smysl? To není ten poslední rok, kdy to prostě táhnete na zádech, protože jste už tím předsedou jako nějakým signálem? 26 let třikrát týdně. Zkuste mi ukázat někoho, kdo dělá svoji práci fakt naplno, kdo tomu dává o něco víc než těch 8 hodin denně na svoji obživu. Kdo si dvakrát až třikrát týdně neřekne, nevykašlu se na to, nepůjdu dělat něco jiného. Ten politik také. Těch důvodů, proč ano, je vždycky o něco víc než těch důvodů, proč ne. To znamená nejenom za ten poslední rok, ale za těch posledních 26 let jsem si to řekl mnohokrát, tak jako každý novinář. V dnešních podmínkách v českých médiích si to jako řekne. Tak jako každý lékař v přetížené ordinaci, tak jako prostě každý, kdo tu práci chce dělat naplno a kromě peněženky taky srdcem. No prostě těch důvodů, proč ano, je vždycky o něco víc než ne. Fakt je, že když mluvíte o těch zkušenostech, tak já se začínám poslední dobou cítit jako nováček. Protože my, už nás není tolik, co jsme tady od začátku 90. let, tak jsme prostě navyklí hrát podle nějakých pravidel. A to jste vy a Miloš Zeman, když to tak jako počítám z těch vrcholů. Můžete přidat Marka Bendu, Vojtěcha Filipa. Mě jste napadli Zemana Filipa. Vás napadli ty dva lidi, kteří budějí největší emoc. Tak dobré, tak já Miloš Zeman. Tak já jsem byl zvyklý na pravidla určitého typu. Na politické scéně, na mediální scéně, ve veřejné diskuzi. Ta pravidla přestala platit. Ta prostě dneska už neplatí. Ten svět se změnil do té míry, že neplatí pravidla, která 20 let platila. Prostě ministr... Nejenom u nás teda mimochodem. Nejenom u nás. Prostě ministr financí s aférou Čapí hnízdo by nemohl být dál ministrem financí 20 let zpátky. Oba dva dobře víme. Vy jste taky už dost zkušený mediální odborník, abyste věděl, že ve světě svobodných médií by to nebylo možné. Dneska to... My nemůžeme nikoho vynést z kanceláře. Dneska to možné je. Dneska to možná je, to znamená, prostě přestala platit určitá pravidla. A já někdy si nejsem úplně jist, jestli je chápu, jestli ty nováčci, kteří na ta stará pravidla nejsou, která si ta stará pravidla nepamatují, vlastně nejsou proti mě ve výhodě. To se budete muset asi ho přizpůsobit, no. Protože ta stará pravidla lidi... Možná mám pocit, že se dodržovala tak, že si vyplatí Andrej Babiš. Já si na to nestěžuji, já to pouze popisuji. Že prostě stará pravidla neplatí, to znamená mluvit o mně jako dneska o zkušeném politikovi,
se týká pouze služebních let, nikoliv ze skutečnosti, že nové pořádky jsou do té míry nové a tak rychle se jim dovedla přizpůsobit takové množství novinářů i politiků, že já nestačím koukat, já se pořád asi ještě přizpůsobit neumím.